Přesně tak, to je tak nadčasová věc, že tam vůbec to jako... není ani moc reálí. Ty reálie není potřeba vlastně. To je irský venkov a já si myslím, že ten náš venkov je velmi podobný. Jo. A vy znáte, dámy, taky český venkov? Teď jsme na něm trávili dost času. No ale dám je si. Ano, ano. Jo. Já jsem vyloženě chalupářský typ. Vyloženě, jo? No. A já jsem z Moravy, takže. Jakože Morava je jedna vesnice teda? To... Tak to prr. No, jako prr. To jako prr. To pozor. Ale že jsem měla více šancí trávit tam podstatnou část svého dětství. Tam je víc venkova než v Čechách. Jakoby, jo. No ne, ale tak ono dneska jedna část... A odkud seš? Jedna část. Odkud řekne? Se tady rozpovídali spolu vesele. Ale ona jedna část lidí inklinuje k tomu jít na venkov, druhá zase ne, že jo, myslím u mladých třeba, a taky je tam souvislost s pandemií a já nevím s čím vším, tak ono se to teď tak zvláštně míchá, tak ten venkovský je dneska trošku, jako venkovský život je dneska takový trošku nepřesný pojem, protože on se vyvíjí i v Česku, že jo. To určitě, no. Jo. Hodně se tam lidi přesouvají, teď zase přišli na to, že to není až tak úplně... Dobrý, protože se musí zase potom autama přesouvat do měst za prací. No, že musí dojít. A tvoří ty kolony třicítkový. Ježka, ona je mladá, jste říkala. Ona, původně, my jsme už jednou viděli a zdálo se nám, že ta hra je tak zralá, že přijde nějaká stará dáma, jo, že zkušená stará dáma, moudrá stará dáma. Přišla mladička holka. Ona je mladší než já, myslím. A řekla, že ten před těmi 10 lety tak přiběhla. A my jsme si představili, že jste stará paní. Ani. A ona říkala, já jsem šťastná, já jsem se poprvé utrhla od svých dětí a přijela jsem se za váma podívat na premiéru. No tak to je krásný, že přijede na premiéru. No tak se na ní těšíme. No takže to bude v neděli premiéra a pak to bude normálně na repertoáru a budeme doufat, že lidi budou moc do divadla, což snad tak bude. Ano, doufám. No zdá se, že lidi potřebují divadlo, že divadla jsou plná, tak z toho máme velikou radost. Ty dvě představení byly... Teda to naše rozhodně. To naše určitě. To naše rozhodně. A teď to bylo fakt krásný, protože jsme měli po obě dvě představení standing ovation a myslím, že jsme... Ona ta hra jako není to úplně jenom jako řachanda, ono celkem jsou potřeba kapesníčky, ale myslím si, že když si stoupili, tak potom jsme plakali víc my než oni. To bylo fakt krásný. Jo, No a to, když se to takhle líbilo už na těch předváděčkách, tak to se máte na co těšit, že jo? No tak já myslím, že ono teda... Se vždycky vedou diskuze, jestli je dost rolí pro herečky a těch kvalitních rolí a tak dále, tak myslím si, že v tomhle ohledu máte docela štěstí, dámy. To hlavně paní autorka to z tohoto důvodu napsala. Jo. Vlastně Elaine říkala, že jí přišlo, že je málo rolí pro herečky a že si vlastně napsala hru, kterou může hrát v jakékoliv věkové své kategorii. Ona nám vyprávěla, že si to napsala jako pro sebe, chtěla hrát tu nejmladší, tu Ember a otěhotněla, což se stane té herečce taky v té hře. Tak říkala, to nevadí, tak já odchovám dítě a budu hrát tu střední. Střední. No a zase otěhotněla a zase porodila další dítě, potom se přijela za náma podívat a říká, tak na tu nejstarší, na tu si ještě počká. No tak to má i krásný příběh ta hra, tak to bude všechno asi požehnání pro tu práci. A ještě bych možná k tomu dodala, že... Ne, ono je to důležitý, jestli to má dobrou návaznost, to představení na následující konverzaci pak u vína. A to myslím, že tady bude, protože on vlastně může začít tím, že se ptá té partnerky, nakolik ona se identifikuje s těma, že vlastně nemusí nic vědět a může dávat najevo, že to je především na ní to, že nemají rády, že ten chlap se furt nevytahuje, že chvíli přestávka a že můžou k tomu říct ten svůj pohled. Myslím si, že by to mohlo být úspěšný partnerský a to je období, ale je pravda, že tohle období bývá poměrně krátký u mužů a hlavně v mládí a to nevadí. Nebojte se. Aspoň něco. Jako jediný blbý, kdyby se jí zeptal, o čem to bylo, to mi přijde jako blbý, že? Kdyby to jako vůbec... No to on, ale to si v určitým období balení nedovolí se zeptat, o čem to bylo. On řekne, že to bylo zajímavé, ale že tam má pár nejasností. No. A za dva roky, když řeknete, že pojete na podobný, tak řekne, zas to bude o hovně, takže to je jako... No, ale... Já bych se toho neobával, protože jedna z věcí, která má svůj půvab, je, že holky jako květ je tento, v tomto případě název, který nelže. Pane, jestli dovolíte, jak si přečete nápis, máte na krku, kdybyste tak hodnej. Určitě.
Life in present. Ano. Aha, life buď žít v dárku, anebo v přítomnosti. Přítomnost. V dárku. V dárku, no. Ale jinak je to přítomnost a právě, že moc přítomnost. To je o toho toleho, žít v dárku? Žít v té přítomnosti spíš, to je o toho toleho. Ne, v dárku jako v dárku česky, nebo v dárku jako z angličtiny ve tmě? Ne, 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 je to live in present, no. A anglicky present je dárek i přítomnost. Takže jo, takhle, se, takhle jo, se to takhle dá přeložit dvouma způsoby, ale aha, je to samozřejmě přítomnost. A na krk jsem vlastně chtěl tetování nějaký, který bude samozřejmě furt vidět, což se povedlo. A no, to vychází jo, dobře. To zatím vyšlo. Já z té ruky nespustím vůbec oči. Ale a taky jsem chtěl něco, co tam budu nosit hrdě a vlastně kdykoliv se stane cokoliv, tak si to obhájím, takže... No a tak ještě máte dost placu volného, ne? Jo, vlastně jo, druhou část už ne. Tam vidíme lapačů. Tak já chytil takovou jenom skromnou stranu, jo. Tak mám být, můžu být. Jo, tak, tohle je pěkně vyvedený, no. Ne, samozřejmě mám na těle skryté tetování, mladistvá nerozvážnost. Tam na té fotce není nic vidět. To je ze zadu právě. No, tak tam jste ještě jaksi k dispozici. Tam jsem, to je plátno, ještě čistý. No, a tady koukám, tady máte, to jsou zuby, to je nějaká pusa, že jo, ze zubama. To je, prosím vás, to je ženská pusa, napůl domalovaná. Ano, to bude to kolorovaný, to je zajímavý, on má červený tetování. No. Já jsem nejdřív myslel, že má zánět, ale ne, to je to... Ano, ano, ano. Je to, tady je taky jeden zánět, ještě červený. No. Ale ne, tohle je, ano, to je rtěnka a ženská ústa, jakožto projev ženské, takové, jako ženskosti, takové samé. Protože já mám rád ženy, obdivuje tu křehkost, která z nich jako... No taky, no. Zařuje, to, že... no, no. Tak, takže to mám, tohle pak tady mám taky. Je tady taky... Holku. Tady je taky taková ale holka. To už je anděl a piano a křídla, tam už jsme trošku jako v kliše, ale chtěl jsem to. A tohle, to, co jste ukazoval, to vypadá, že to je rozkreslené, že se to nedodělalo, nebo co? To vypadá jak razítko trošku. Tak ano, tohle je moje první tetování a přiznám se, v půlce došly prachy. Aha. čekáme. Je to vidět, no. Zatím to vypadá jako nepovedený očkování. No, je, ano. Ale dobrý, jo, no jo. A tady je mikrák, to je jasný, mikra, to je trapný, to tady, pryč. Pardon, můžu se podívat, jenom tady nějaký pták zase. Křídla a tohle je so, a to je takový jako prvotní písmenko, mojí první kapely, kterou jsem ještě v 10 letech úplně, jmenoval jsem se Sweet Children, jsme se jmenovali. A tadyhle to, no to je kříž. To je kříž, tak, no, jo, jo, a tady byl zánět, vidíte, tady byl zánět a vypadala mi barva. Aha. Jo, takže tak je to nedopadlo nejlíp, ale to taky pojde na předělávku. A tam je kříž. Tohle mě ale přijde takový jako ostrovní nebo opuštěný. Mělo by to mít nějaký doznění směrem k lokti. No já jsem si říkal, dám si na tu pravou jenom ten kříž. No. Pak jsem s tím přišel domů a říkám, ale, tak to ne. On je takový malej ten no, kříž. No, já si myslím, že to celý tak jako nabarvím. Bude, jo. Myslím si to, uvidíme. Ne, no tak určitě, tak dneska jako bez toho je člověk jak nahej, že jo. Já vždycky koukám na fotbalisty a mám problém vůbec rozpoznat chvílema. To je pravda. A ještě je načesaný a naondulovaný a má barevné kopačky, takže to je podívaná. A ještě než hraje, tak já jsem celý... To jsou mžitky teprve, no, panečku. Vždycky chci, aby mě udělali detail, abych si ho přečet. Jak... No, a když pak s tím běhá, tak ono to vypadá impozantně, že umí běhat s tetováním. To mě vždycky překvapí. Jo. No, já mám pocit, že jako něco sebou nese ještě. No. Ono teda je pravda s tím stárnutím, ono to dostane trošku jiný kontury potom. Ono se to roztáhne. Ale třeba u mikrofonu to vadit nebude. No, ta ženská ústa, no tak ty malinko se změní. Já jsem teda popravdě chtěl čekat tady na té ruce, ono i na té druhé, tam nic nejde. Ale tady jsem chtěl čekat, než naroste. To jsem si řekl třeba paruka. V 17, no. Aha. Tak je stejná od těch 17 let úplně, takže jsem začal tetovat. Takže vlastně no to asi nemá cenu nějaký čekat, růst, no, asi, že to asi nemá cenu. A nesmíte moc cvičit nebo tak, protože kdyby vám narostly svaly nebo to, tak ono by to deformovalo tu výtvarnou hodnotu, že? To říkám já pořád, takže no. Máte pravdu. Jo, ale to si umím představit, jak si jeho půjči chyče od čukárny. No jak dlouho. No jo, no tak to je úděl toho, když se člověk takhle učí cizí jazyk. No, ale tak dneska jste tam vedoucí ty ambulantní péče, nebo jak jste říkal. Ano, přesně tak. Prosím vás, jenom tak na mátko, jak to vypadá po covidu? Je víc porodů, stejně míň? Zatím je víc porodů. Jo? Asi lidi neměli z toho dělat, tak museli. Nebo jak já říkám, ležíš. Neuměj se bavit inteligentně. Tak... Jo, protože jsem čeče ve Spojených státech, to naopak pokleslo. No, ale tady jako za nemocnice Podolí asi máme trošku víc porodů. Než... Máte trošku víc. No. Zkuste ještě říct něco takového, co na ty holky zapůsobí a máte vyhráno. Máte rád zvířata?
Ano, přesně tak. Ježím do zoo se koukat na zvířata. Výborně! Výborně. No. Myslíte, přinesete ženě květiny taky někdy? A u nás není to zvykem, ale už... Dobře, ale tady, tady. Ano, už jo. Už jo, už, jo. Za 15 let už. Jste se to naučil, že no, jo? No, přesně tak. U vás to není zvykem? Není zvykem. Ne? A co se u vás nosí ženě? No, oni chtějí hlavně najíst. To je jídlo. Jídlo? Protože oni dostane kytku a mě to chodí. Jo, to ne. No, protože to je tráva. No, no to je vlastně tráva. No, no, tak tady už to význam, no. Tady už jste se naučil, že květiny, jo. Nějaký šperk. No, není to pro vás problém? Není, asi není. Není, no. Tak u nás máme zlato taky, taky. Káně. No a co s penězma? Jako umíte za ženu taky utratit nebo jí koupit nějaký dárek? No za ženu, jo, buď utíte něco hezkého, no. Jo? No, ale nemusí... Nejste jako takovej... Ne, ale nemusí to být každý den. Ha? Ne, každý den. Výborně. Já myslím, že jste to splnil na 100 bodů a očekávejte nával. Dokonce vědí, kde vás najdou v Podolí, že jo. Je to a stačí tak... říct anděl roku, nebo zdravotnický anděl, nebo jak je to? Anděl mezi zdravotníky. Anděl mezi zdravotníky. Dobrý den, já scháním anděla mezi zdravotníky. A oni řeknou, to je baba Musa. Je tak. Tak vám gratulujeme. Děkuji. Přejeme hodně úspěchů. Děkuji. Ale ještě jsem chtěl říct, to bude zajímat tamhle dámy, co jsou magistry of art zejména a případně Mariku Šoposkou. Vy jste z Mariánských Lázní, že jo? Ano, no původně úplně z Liberce, ale tam jsem původně, měl... Jo, no tak to jste byl v nějakým kojeneckým převozu, potom dopravený jo, já to do Mariánek. No ale vy jste dělal zkoušky na konzervatoř Jaroslava Ješka, ano, že jo? Ano. Ale pak jste se rozhodl, že tam nepůjdete a šel jste radši... No, na hotelovou školu. Na hotelovou školu. Protože mě to bude dámy zajímat tamhle magistrině. Protože co vás tomu vedlo odmítnout tak kvalitní vzdělání? No, já... Nebo není vy? Já to mám špatný signál. Ne, ale mě to opravdu samotného překvapilo, protože já jsem se hlásil ještě na nástroj, který jsem vůbec jako pořádně nikdy nestudoval, a to byla baskytara. Aha. A já jsem tak jako přišel, se můj táta hraje na basu, říkám, tak by to bylo super. Přišli jsme tam s mamkou a byli tam takový jako lidi, který já vlastně nepotkával úplně běžně na tom malém městě, jo? Že takový ty kloboučky, šály, kaba, a tak jsem se cítil já jakožto kluk z té garáže s tou kytarou, s těma kapelama, tak jako zvláštně, říkám v těch 15. Říkám, stejně mě nevezmou ze 152, no. To je fakt jako blbost. Ale odjel jsem domů do Toužimy a dali jsme přihlášku i do Mariánských Lázní na hotelovku. Tam mě vzali úspěšně a pak volali i z té ješkárny. Aha. A já říkám, no ale teď mě se to jako úplně se tam jako nechtělo. A teď jsem se na to ptal mamky a tak. A usoudili jsme, že opravdu i pro mě bude lepší, když budu mít papír, budu vědět, jako, že hele, můžeš dělat prostě hotelnictví, naše rodina v tom je tak trošku kovaná. No a pak stejně vlastně, ale v 17. To tak nějak Bůh chtěl a už jsem šel do Prahy a vlastně čtvrťák hotelové školy už jsem dělal v Praze. Takže a vy jste teda dodělal hotelovou školu? Ano, jako jo. Tak jako individuálně ten čtvrťáček. Už jako... Jo, takhle, jo, malinko jste taky. No to jsou takový, co se posmívají, no. jo, ale... Sem chodí hodně, no. Děkuju. No tak už jako individuálně, vlastně nevím, jestli jsem ho udělal celý, už si nevybavuju. Ale je pravda, že jsem dal u maturity, což není jako podvod, ani jenom to bylo hezký gesto, myšleno dobře. Jsem dal dva lístky na Roma a Julie, což byl první muzikál, kde jsem vystupoval, tak jsem řekl, tady máte a jdem na to. No, se dal komisi jako někomu. No, ale jo, jako nezjištně. Jo, nezjištně, jenom lístek, aby jsem, když budou mít chud na divadlo, tak aby měli kam zajít. Je jo. To tak. Je no a vyhrajete. No ale vy jste pořád svobodný. Ano. Jo, bylo vidět, že nevíte. Ne? Že jste si jako nemohl vzpomenout. Jo. Jste svobodný? Jo. Takový zajímavý, no. Jako by to o něčem vypovídalo, nevím o čem, no to je jedno. No ale tak ono u vás je otázka, že jestli teda tady budete ještě, nebo se vrátíte do Ghany, nebo... Možná do budoucnu, ale začím... Jo, zatím o tom neuvažujete. Přesně tak. No a tak z těch partnerek, co jste poznal, zatím žádná vás nezaujala tak na díl?
Všimněte si, jak decentně jsem to podal, tu otázku. Jsem vám tam dal takovou volnost. Musím říct, že na to nebyl čas, protože já jsem si vždycky soustředil na tu práci, abych měl atestace a pak založit svoji rodinu. A už mám atestace, tak snad... Teď už by to mohlo... Už by to mohlo zlomit, no. Čili teďko už vlastně se cítíte jaksi disponovaný nebo připravený pro to případně? Ano, asi jo, takhle. A jaký to je, prosím vás, když vy přijdete s Ghanisem, jak se vám třeba líbí ty ženy? Jak na ně koukáte, tak mají jinou fyziognomii trošku, že jo? Je to pravda, protože u nás silnější. Silnější. No a tady v Česku, pokud žena je krásná, to znamená, je anoretička, jo? Ano. A u nás, jak říká můj kamarád, holka musí mít masu, aby měla za to chytit. Ano, no. Ano, ano. No. Ano, přesně. No, tak to je ta jiná struktura, no ale tak vlastně se vám tady taky líbí ženy, ne? Je to tak, no, přesně tak, no. Je to tak a je něco takového specifického, co vás třeba zaujme na těch bílejch ženách, pro vás jako zajímavého? No, vzhledem tomu, že už jsou bílej. No. Už to samo. Už to samo. Pro nás je to exotický. No bodej. A když je to blondýka, to je paráda. Blondýka. A modrý oči, ne? Modrý oči k tomu tak, jen to už pak. To paráda. Už je zabiják, ne? No ale tak, a mat... O, no. My tady domlouváme Elišce. My právě Eliška je přesně ten příklad. Já vím, ale dámy, začali jste se chovat malinko nezřízeně úplně. Já už jsem byla na zemi. No, ale...